Urania uvádí seriál Hermí a přátelé. Bazby a neposlušné děti. Opravdu skvělý večírek, Bazby. Děkuji, moc děkuji. Je to moje výročí ode dne, kdy jsem začal dodržovat pravidla. P-R-A-V-D-L-A. Pravidla. Vzpomínám si, když jsem je začal dodržovat já, jako by to bylo včera. Vždyť ono to bylo včera. Jo, ne, to nebylo, je to už delší dobu. Přinejmenším týden. Zdá se, že se tu všichni dobře baví a ti mravenci obzvlášť. Díky za zabzučení tady, Bazby. Ahoj, Barbie. To je sestra Barbie. Jestli bych ti nepohlídal děti? Jistě, kdy? Dnes večer? Ale já tu mám malý večírek. Kdeže jsi? Ahoj, Bíbí, ahoj, Buddy, jak pak se máte? M-A-T-E, máte? Co kdybyste zkusili něco vyhláskovat? Prosím tě, hláskovat přece není vůbec cool! Není cool? A od kdy? Hláskovat slova je od jak živa cool, K-U-U. Nepovídej. L. Cool. Tohle jsou mý dobří přátelé Hermí a Vormí, tohle jsou... Nemáš v tahle díře něco k jídlu? Máme hlad. Těší mě, že mě ignorujete. A možná taky něco k pití. Hele, Buddy! Milý Bazby, díky, že nám tenhle víkend pohlídáš Bíbí a Buddyho. Barney a já potřebujeme pauzu, P-A-U-Z-U, pauzu. Dohledně, ať se děti chovají slušně, uklízejí si po sobě, pomáhají v úlu, chodí brzy spát a poslouchají strýčka. Juhu, s láskou tvá sestra Barbie. Haló, umíráme hlady. Rád vám ukážu, kde je jídlo, ale maminka říkala, ať si po sobě uklízíte, tak co kdybyste si vzali batohy? Jsem tu sotva chvíli a už jsem jako tvůj otrok. Práce. Proto jsem jen včelí dělnice. A co já? Co moje potřeby? Tak tohle by nám dvěma nikdy neprošlo. Bazby, zdá se, že tu máš pěkně hučící včelí roj. To máš asi pravdu. No tak no, přestan s tím brekotem. No dobře, nemusíte uklízet, udělám to za vás. Haló, jídlo! Je tady, pojďte a vezměte si. Tak hrozně daleko? No dobře. Pust mě. Tohle není hotel pro šváby. Odprejskněte. No to jsem ještě. Vlastně jednou už ano.
No jo. Medová polévka? No, nenávidíme tu polévku. Proč máme pořád medovou polévku? Chci medové bombony. A zmrzlý medový krém. A medové křupky s čokoládou. Ale no tak, med je med. A všechny včely mají med rádi, dítě. Ochutnejte tu polévku, zákusek si dáme později. Bíbí, prosím, sedni si pořádně, dej nohy ze stolu a nečti, když jíš. Buddy, sundej ty lokty ze stolu a prosím, nesrkej tolik. Pane bože. Jejde. Proč musíme pořád jíst tak, jako jedí ostatní včely? Ty nebudeš rozhodovat o tom, jak jím. Nemůžu se dočkat, až vyrostu a přestěhuji se do vlastního úlu. Dnes si budu jíst, jak se mi zlíbí. Tak tobě se to nelíbí? Můžeš si jít lehnout. Cože? Tak brzy? Ale to je šílené. Proč se k nám všude každý chová jako k malým dětem? Proč musíme chodit spát tak brzy? Hloupá pravidla. P-R-A-V-D-L-A. Pravidla. Co? Hláskovala to špatně. A teď poslouchejte a dost dobře. Dokud budete tady, tohle to je můj úl. A vy dva se budete chovat slušně v mém úlu. Dobře mluvíme, i tohle je můj úl. Chovaj se slušně, vždyť je to můj úl. Jen se podívej, je to krásný úl. Tak klídek jo, tenhle úl je můj. Žádný žert, žádný vtip, a tak nezlobte, nebo přinesu. Jo, pokoj po sobě si uklízet a šaty nehazet pod matraci. Poznáte, jak krásný je tenhle svět a užijete na ně velkou legraci. Dobře mě vnímej, tohle je můj úl. Vnímej, vždyť je to můj úl. Jen se podívej, je to krásný úl. Tak klídek jo, tenhle úl je můj. Žádný žert, žádný vtip, a tak nezlobte, nebo přinesu hůl. S plnou pusinkou se nemluví a dospělí se mají poslouchat. Tohle přece dávno už každý ví a do postýlky choďte brzo spát. Vnímej, je to můj úl, chovej se slušně, je to můj úl, chovej se slušně, je to překrásný úl. A jestli ne, tak budu muset přinést si hůl, není to vtip. Není to žert, a tak nezlobte, nebo přinesu hůl. Vnímej, je to můj úl. Vnímej, je to můj úl. Chovej se slušně, je to překrásný úl. A jestli ne, tak budu muset přinést si hůl. Není to vtip, není to žert. Chovej se slušně, nebo přinesu hůl. Není to vtip, není to žert. Chovej se slušně, nebo přinesu hůl. S-L-U-S-N-E, slušně. Oh yeah! Moc vám děkuju. Tak co si o tom myslíte? Mně by se mnohem víc líbilo, kdyby to bylo tak, jako to chci já! Jak by ti bylo, kdyby se všichni na světě chovali jako ty? Pak by byl svět neuvěřitelné místo! Milý bože, musíš mi pomoct. Tyhle děti jsou drsné. D-R-S-N-E, drsné. Co jen si s nimi počnu? Děti se ne vždy chovají vzorně. Chováš-li se dobře, dáváš tím najevo, že máš rád ostatní stejně jako sebe sama. Je to o dodržování pravidel, respektu k rodičům a slušném chování. Musí se naučit, jak se mají správně chovat. Pravidla dětem ukážou, jak mají správně jednat. Děkuju ti, bože. Vsadím se, že neměli ponětí, že se v úlu musí chovat slušně. Následujme tedy boží radu a naučme je dodržovat pravidla. Poslouchejte, Buzzby má plán. P-L-A-N plán. Eu, eu. Tohle je ten plán? Ne, to v plánu nebylo. Tohle je ten plán.
To je dobrý, jo. Nevymyslel bych to líp. No, tohle bych změnil a tohle taky, ale zbytek je dobře vymyšlený. Tady není žádná zábava. Všechno to pravidla slušného chování. A musíme brzy chodit spát, povinnosti, chování u stolu. No, nikdo mi nebude říkat, jak se mám chovat. Jak pak by ti asi bylo, kdyby se všichni na světě chovali jako ty? Chovali se jako ty. Chovali se jako ty. Halo? Halo? Ozvěnu OZVENO. Víte, že děti v růstu se mají krmit? Kde je naše snídaně? To bychom rádi věděli. Kde je naše snídaně? Jo, mám hlad. Ale snídaně byste nám přece měli udělat vy. Proč musíme snídaně dělat proč pořád nikdy my? Nemůže někdo udělat snídaně nám? Já snídaně dělám nerad. Nakrmte mě. Dobrá, jen klid. Nebuďte jako malé děti. Fajn, takže, co budeme dnes dělat? Proč musíme my pořád plánovat, co budeme dnes dělat? Plány. Proč plánovat to, co pak stejně neuděláme? Já plánuji dělat, co se mi zlíbí. Dobrá, nic nejde. Nechte toho. Jdeme pryč. To bylo zvláštní. Ještě jsem je neviděla takhle se chovat. Jsou tak nedospělí. To teda jo. Nazdárek, co se děje? Bydlíme v úlu u strýčka Buzbyho. Myslíš si, jak není úžasný s těmi pravidly? Lokty nepatří na stůl. Seď rovně, uklid se po sobě. Je to strašné. Hele, co kdybyste k nám zašli na návštěvu? My pravidla neuznáváme. Jo, žádná pravidla? Žádná. O, ta pravidla. Jak jste donutili rodiče, abyste pravidla neměli? Udělali jsme tohle. Máme pravidelko krk. Nikdy není po našem. Všichni jsou tak zlí. Dej mi. Dobrá práce, moc dobrá práce. Díky. Hrozně moc dlouho jsme na tom pracovali. Dovolíte nám převzít některé vaše postupy? Bude nám ctí. Páni, tady je to senzační. Dům, kde neplatí pravidla. Sen, který se stal skutečností. Zakopli jsme o ty boty. No, jo, my tu po sobě neuklízíme. Chápu. Bezva. Máme rádi doma nepořádek. Nepořádek doma je fajn. Jo, moc fajn. Poslyšte, celý den jsme nejedli. Máte něco k jídlu? Jen si poslušte, jíme to, co chceme. Bezva. Nejtěžší je najít čistý talíř. Fuj, nechutné. Co pak to tady nikdy neuklízíte? My domácí práce neděláme. Nikdy. Vůbec nikdy. Jo, to zní senzačně, ale se vším, co se tu povaluje, by to mohlo být nebezpečné. Můžete se zranit. Jo, ale alespoň nemusíme nic dělat. Super. My už musíme jít. Jít? Ale my jsme si právě chtěli zahrát bitvu s listy a... Co se to tu jenom děje? Ty berušky byly jak utržené ze řetězu. Jak mohou brouci takhle žít? Můžou se zranit. Mám doopravdy hlad. Celý den jsme nic nejedli. Měli jsme se najíst u strýčka.
Proč to mám být já, kdo půjde najít něco k snědku? Proč nám vlastně nikdo neuvaří? Já vařím dost nerad. Nakrmte mě. Někdo by měl těm třem říct, jak hloupě se chovají. Hele, nemáte hlad. Právě si chceme užít piknik. Dáte si s námi? Piknik? Jídlo? To se pište! Nemůžu se dočkat. Mám takový hlad, že bych snědla třeba... Radši nic. Je to moc dobré. Ochutnej. Je to vynikající. Le croûte de la croûte. To jíte vždycky takhle? Co pak se neumíte chovat? Chovat? Jestli jsem se něco naučil, pak to, že slušné chování jen brzdí. Vystydne vám omáčka. Když už o ní mluvíme, ukápl jsi na košilem. Dovolíš? Jen si posluš. Dobrá, teplá. Už musíme jít. Ještě nemůžete. Teď teprve přijde dezert. Dáte si trochu zeleného? To nevypadá moc dobře. Mělo by být, spotřeba vypršela teprve před týdnem. No, před týdnem, to je jako nic. Měsíc to už by bylo moc. To je nevkus, jíst něco měsíc poté, co tomu vypršelo datum spotřeby. Naprosto souhlasím. Pardon, přišla nás chuť. Tak to bylo vážně na zvracení. Tyhle dva šváby vůbec neví, co je to slušné chování. Všichni se tu snad zbláznili. Možná bychom se měli vrátit do úlu. Jak je možné, že všichni chtějí do mého úlu? Proč brouci nejdou do svého vlastního úlu? Prostě už žádné fronty před mým úlem. Tihle tři mi už jdou vážně pěkně na nervy. Slyšel jsi? Naše žaludky křičí. Nákrmě! Musíme najít něco k jídlu. Nic nevím, ale řekli mi. Nic nevím, ale řekli mi. Že ponocovat neublíží mi. Že ponocovat neublíží mi. Koho pak to tu máme? Máme hrozný hlad a snažíme se dostat domů a najíst se. Pojďte, vojáci. Našli jsme obrovský dort a teď se o něj rozdělíme. Celou noc dnes budeme slavit. Celou noc? My strašně rádi ponocujeme. Rozejděte se, tímto zahajují náš večírek. A teď pohov. Kolik je hodin? Je čas na rumbu. Co pak vy nepůjdete spát? Spát? Spánek je pro slabochy. Nebuďte takový spáči. Tancujte, vojáci, tancujte jako naposledy. pardon. Si to, co chceme, není velká legrace. Myslím, že bych nevydržela někde, kde se všichni chovají jenom špatně. Kdyby to tak byl jenom sen, abychom se mohli probudit a začít na novo. Jenom si chvilku zdřímneme a pak to všechno bude lepší. Bude lepší.
nejlepší. Odneste je domů, chlapci. D-O-M-U. Domů. Fůle je stejně nejlíp. Fůle je stejně nejlíp. Barry, probuď se. Jsme doma. Jsme doma. Stalo se něco? Měla jsem ten nejhorší sen. Stálo se mi o tom, že se tu všichni neumějí chovat. A byl jsi tam, stričku Buzby. A ty taky, Hermi. I Mormy. A ty. A ty jsi tam byl taky. A ty taky. A ty. Kdo pak jsi? Ty jsi tam nebyl. O mně se nikdy nikomu nezdá. Všichni si dělali, co chtěli. Nikdo se nestaral o domácnost a neuklízel. Všichni měli u stolu špatné způsoby a celou noc ponocovali. Vůbec neuklízeli? To zní hrozně. Špatné způsoby? Kdo by udělal něco takového? Celou noc vzhůru, to je přísně proti pravidlům. Já vím, musel to být sen. Bibi, jak ses z toho poučila? P-O-U-C-I-L-A, poučila. Přišla jsem na to, že kdyby se všichni chovali tak hrozně jako my, byla by zahrada dost příšerné místo. Musíme se snažit dobře chovat a mít k sobě navzájem úctu. Že, Buddy? Je to tak? Buddy? Haló, máme povinnosti. Začneme tím, že uděláme snídani. Pojď, Buddy. Je to hezké. H-E-Z-K-E, hezké. Srovnali jste si své věci, uklidili obývací pokoj a udělali nám snídani. A to všechno s úsměvem, díky. My děkujeme vám za všechno, co jste pro nás udělali. Hermi, Loket. Jen vás zkouším. Díky. Byli jste moc hodné, děti. Co kdybyste si šli hrát? My sklidíme ze stolu. Právě volali vaši rodiče, za chvilku jsou tady. Ale my nechceme pryč, máme tu spoustu legraci. Stričku Buzby, jsem moc ráda, že jsme tu byli. Přišla jsem na to, že mít dobré způsoby je ten nejlepší způsob, jak se umět chovat. Díky. D, I, K a Y. Díky. Díky, moc jsem si to užil. U-Z-I-L, užil. Naschledanou. Já jsem vás poznal. Opatrní. A dejte pozor po cestě. Šťastnou cestu. Buďte pro změnu hodní. H-O-D-N-I, hodní. Pohov. Bolí mě žaludek. Možná, že bychom měli to datum spotřeby brát trochu vážněji. Máma se za chvíli vrátí domů. Měli bychom letět a rychle všechno uklidit. Díky vám všem za to, že jste mi pomohli ty dva naučit slušnému chování. Snad jsem vám nezpůsobil potíže. A bože, prosím, dohledni na Bibi a Buddyho. Doufám, že se budou i nadále ke svým rodičům i ke všem ostatním dobře chovat. Buzby, na nich je, aby poslouchali. Ale vy všichni jste jim ukázali, že dobré chování je pro život důležité. Děkuji. Jo, jsem rád, že dostali lekci, ale doufám, že to nebudeme muset zopakovat. Z toho gestikulování mě bolí ruce. Ahoj, strýčku, to jsem já, synovec Carson. Máma říkala, že u tebe budu muset celé léto bydlet. Hele, co tu máš k snědku? Mám hlad a už se nudím. Co budeme dělat? Ajeje, už je to tu zase. Na českém znění spolupracovali Libor Terš, Marcel Vašinka, Pavel Tesař,
Jana Mařasová, Adam Mišík, Pavel Vondra, Lumír Olšovský, Ludvík Král, Šárka Vondrová, Anna Novotná, Radovan Vaculík, Zbyšek Vantůček a další. Překlad Dagmar Krejčová, produkce Lucie Haviárová, zvuk Alexandr Vrbata, hudební režie Luboš Krtička, úprava a režie Hana Krtičková. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Be-e-e-ha!